jeho nový song nějaký se nahrává. Nahrajem si ho taky, nahrajem si ho taky. Jeperu, jak se jim nekej, který nás u dalšího dál dneska se objevíme na hru. Nekrmopice, ty opice. Naposledy jsme skončili tady v 6. dni. Načneme si naší kačenku s brejlema a podíváme se, co se stane na konci dalšího dne. Dneska bych se rád posunula hodně, hodně dopředu na 3. level třeba. To znamená 16 kamer, 16 lidí najednou budeme špehovat, protože jo, tuhle ta hra už začíná nabírat pomalu grády. Naposledy k nám přišel týpek, který se chtěl dívat na televizi. Pravděpodobně ale ještě jednou znova budu muset odpakovat to, že ho přijímám, protože se to neukládá jinak než po dny, ale nejdřív si budu zamakat, protože potřebuju co nejvyšší penízky, abych si mohl koupit co nejvíc dalších. A je tady, nazdar, pojď ke mně, pojď brachu pod moje křídla. Nazdar, je tady nějaká šance, že... Aha, on nejde na televizi, on, jestli jsem viděl jeho kočku. Takže já mu nevěřím, ok, já mu říkám, o co jde, co chceš, brácho, máš kafe, máš župan, co víc chceš? On chce půjčit pár penízků na to, že oni chcou udělat nějakou pěknou večeři tady té kamarádce. Víte co? Minule jsme říkali furt ne, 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 dneska budeme říkat ano, takže na, jim si 6 dolarů a měj se hezky. Děkuji, papa, v pohodě, nyní zač. Tak něco mi píplo na tom, na mailu, nazdar. Ok, čínský jídlo, congratulations, nice. Jsem level 2, co to znamená všechno? Mám docela dost peněz, mohl bych si teoreticky koupit nějakou tady věc. Micro SD kartu, fotografický papír nezní špatně, tady je fakt hrozně nových věcí. Dětský prostě kolo si můžu koupit, k čemu tohle to všechno je? Tady nějaká panenka. Mimochodem, pokud jste neviděli minulý díl, tady v kartičce určitě máte nějaký, tak teď vám jako všechny tipy na to, co mi píšete, můžete psát dál, rád to pročítám. Koupím si SD kartu za 100. Nemůžu, protože teď není do... Au, shit, oni nemají na skladě, tak si koupím fotopapír. Tím si budu tisknout. Aha, já potřebuju svoji vlastní adresu. Já nemám adresu, kam to mají poslat, aha. Já musím získat teď nějakou adresu, kam mi pošlou moje věci. Že ke mně domů to nejde. What the fuck? Dobře, chápu. Tady máme novou 9. scénu, kterou jsme vůbec neprozkoumali minule. Tady jezdí akorát auta teda, ale my si teoreticky můžeme koupit další 10. A koukejte na to, jak to je najednou obrovský. Tady si furt povídali, to si povídejte klidně dál. A já chci teďko. Ok, nic se furt neděje, já teoreticky se prostě akorát najím. Já nemám jídlo. Oh shit. Nakoupíme si čínský jídlo, který je teďko zlevněný, dva v ceně jednoho. Koupíme si za 50 dolarů rychlý občerstvení. Za 30 dolarů pojď. Koupíme si nějaký do zásoby ovoce, kuře, kafe. Za 75 dolarů. Můžeme se trochu více rozšoupnout dneska, protože máme našetřený penízky z prací. Je to paráda. Máme teďko dost do zásoby snad. Jako zdraví nám padá, ale já nevím, kde mám cvičit třeba, že to zdraví. Nevím, jak mám. Oh, fuck je. Yeah. Děje se něco tady večer? Nic se neděje, sakra. Tady furt něco klepe. Máme nějakou misi. Co máme za misi? V mailu máme misi na nic aktuálně, takže nejspíš prostě půjdeme dál spát. V noci se nic neděje u nich. Kolik je? Je 22. To ještě není tak pozdě. Nevadí. Co máme napsáno na dveřech? Ok, dlužíme jí za věci opět. To mě mrzí. Něco mi píplo na tom na kompu. Já jsem to slyšel. Něco se děje v noci. Kam on špehuje 24/7. Co ještě tady potřebuju získat? To už mám podle všechno. První je prostě uzavřený už pro mě. Ok, rozhazoval jsem hodně penízku. Podívám se, jestli není jako nějaká práce, kterou by mohl dělat. Není. Takže se vyspíme jak dlouho. Vyspíme se na pár hodin. Tady ten si tady může povídat, jak chce. Vyspíme se na 5 hodin. Nevím, kolik je teďko, je tak 11, takže ještě budeme spát dál asi. Pravda! Životy si přiděláme možná spánkem, ne? Mělo by to tak fungovat. Ok, 4 ráno. Ve 4 ráno se nic neděje. Vyspíme se na 1 hodinu a půjdeme do práce. Prostě vyděláme si nějaký penízky na spátek, protože teďko za náma přijde paní, která chce další peníze, sakra. A my už nemáme zase tolik, ok? 28 dolarů, to je v pohodě za 2 hodiny. To je velmi v pohodě. Na to, že prostě tam jen tak přijdeme jednou za čas, nic víc, nic míň. Jdeme znova sem, další peníze. Vezmeme všechny práce a potom se vrhneme na pořádnou práci na počítači. Den 7. Dobře, nějaký další noviny. Furt nevím, jestli mám číst ty noviny nebo ne. Máme tady Night Vision. Night Vision si vezmem. OK, dneska budeme dělat věci přes noc, protože máme Night Vision. Najíme se pořádně, najíme se fakt hodně, tak abychom neměli hlad. A tady máme novou věc, tady někde. My jsme v nějakém nahrávacím studiu, guys. Multivision Cage za 50 dolarů. Počkejte, to se moc rozšoupávám. Potřebuji jít pracovat aspoň. Jdeme pracovat teďko přes den, protože v noci tentokrát budeme prozkoumávat. Krámo, to je luxusní. Vyděláme si nějaký peníze, najíme se a mrskneme se do Multivision kamery. Co je? Ty tady nazdar, co chceš tentokrát? Nazdar. Co potřebuješ tentokrát s kafíčkem? 6 dolarů zase. Dobře, dáme mu další peníze. Budeme na něj hodný prostě. Dneska budeme fakt hodný člověk, protože chceme taky. Ona tady zase byla pro nájem a já jsem jí ho nedal. Sorry. Tak jo, Multivision, koupíme to za 50 dolarů. Co to je, kámo? To je další to? To je dvojkamera prostě, koukejte na to. Tady a tady to je to samý skoro. Co tady ještě je? To prohledáme teďko. Kolikátý je to? 10. Kytara, nic. Ceny, Gold Records. Zkusíme na nějaký spojení, nic. Je toho málo, co máme teďko. Ok, Memorial, to máme všechno zabraný. Co tady ještě může být? Něco, co jsem mysnul? Použijeme Night Vision. Jo, Night
Night Vision. To je tady, tady, tady jsem kámo, ještě Night Vision nepoužil. Ok, tady to nic nedělá. O, co se děje? Co se děje? Tady ten blázínek něco dělá. A už je tuhle toho jsme ještě tolik naprohledali. Tentokrát si na něj fakt posvítíme. O, stage name, ok. Máme další slovo. Peníze, peníze. O, on si vybral nějakou knížku. Nic. On je naštvaný, tuhle ten týpeček je angry. Chill out, brother. Na co se díváš, kámo? Já se si taky podíval, co tam máš pěknýho. Tak jo, ještě něco. O, na první se furt něco děje. No. Nahrajeme si to a pak to někam pošleme. O, double life, nice, další slovo. A zrovna, když jsme nahrávali, tak on řekl to slovo, což je fakt super. On je sprostej, oh shit, to je všechno? Dobře, z double life, nic, stage name, nic, double life a stage name, nic. Jsem zmatený teďko, zmatený, co se děje? O, tady se něco děje, oh shit, nová klec funguje, pojď do mě, pojď mi ukázat, co tam všechno je. On nahrává nějakou novou písničku, pojď, nějaký slovo mi dej, potřebuju víc vědět. Jo, lower the curtain, yes, to je jeho nový song nějaký se nahrává. Nahrám si ho taky. Nice, máme nahrávku jeho novýho songu, kámo, to kdo má jiný než my? Pojď ještě nějaký, jo, Sand, Sunshine. My můžeme předpovídat to, co on vydá za písničku. Kámo, to chceš, to hodně chceš. Ještě se to nahráme znova. Jo, zpívej. Krása. Ještě druhý part, pojď, ukaž mi, co všechno na nás máš přechystanýho. Další, já můžu nahrávat furt, to je prostě jak video. Nahrávám už třetí video od něj, je to v pohodě. A pain jsou strong, nice. Co víc tam ještě máš, vytas na mě ještě něco. Já pak prodám to jeho nahrávku, to budou dobrý peníze. O, co to je? To je uklízečka, ne? Nebo co dělá? Ona dělá nějaký disco. To je chlap, taky něco zpívá. Si taky musím nahrát, rychle, to potřebuji přepnout. Ježiši, to bude virál. What the fuck? Já nechci nic myslnout. Tancuje, ještě něco novýho? OK, asi jsem to zachytil všechno. Tak tohle ten hodně jede, to je velký frajírek. O, cože, tady je další. Jo, to je on, akorát on už je starý, to je on na tom obrázku. To je mega, to je super. To jsou jeho trofeje nějaký, už to chápu. Tak to je fakt super. To je všechno, celý vystoupení. Nevím, kdo to sakra byl, ale... O, help, nice, stihl jsem písmenko. Začínáme tady zjišťovat nějaký zajímavý příběhy. Tady ten týpek má dluhy, ale zároveň mu tam nějaký další týpek tancuje polonahej před zrcadlem a zpívá si a jede fakt velký bomby. Mám to všechno nahraný, nahraju si je tuhle ten hovor, nahrávám hovor. On má nějaký zdravotní problémy, co tady čtu. Shit, compassion, ok. Mám hodně slovíček nových, guys, jakmile skončí tuhle ty dvě scény. To je super, že dneska koukáme takhle ráno. 2:20, co když se to děje, 2:20 jsme ještě nikdy nekoukali takhle pozdě. Co když se to děje každou noc, tuhle to tancování jeho, to je šílený. Ale je zvláštní, že u tuhle té kamery probíhají takovýhle pruhy a u jiných ne. Normálně jsou úplně v klidu ty kamery a tady to prostě tak nějak zvláštně probíhá. Tuhle, jakože to je, má špatný signál nějaký asi. Toto křičí, někdo tady křičí vedle mě. To je děsivý. Ve 3. To bylo asi kvůli tomu, že bylo 3:15. Kámo, tak to je wow, jestli to mají takhle udělaný. Tak řekni mi ještě něco pěkného, kámo. Nějaký žlutý písmenko potřebu. Ok, odchází. Jde zpátky do té druhé místnosti nebo ne? Ne, jde domů. Dobře, on jde domů a my jdeme prozkoumávat, ok? Gold Records, to už jsme měli. Lower the curtain, to je on. Potřebuji zjistit, music legend je to on. Hudební legenda to je. Pain, compassion, pain, help, compassion. Ok, máme všechny slovíčka, které potřebujeme tady u toho. Send, sunshine, send plus sunshine, music legend plus pain. Nevím, jaký jiný můžu zkombinovat, ale máme novýho týpečka, který mu zpívá v kanclu. Tady to je. Ježiši, co to je zač? Stage name. To byl možná ten samej, co tam takhle zpívá. Co to je? Co ta nahrávka? Já někam pošlu, aj pošlu. Nice, prej budu úplně anonymní, když ho pošlu, takže ho posílám. To je asi první video, co jsem poslal do éteru, ne? Prej se jim to nelíbí. What the fuck? To je super. Ok, no, tak není. Tak pošlu jiný video, pošlu tuhleto. Tohle video. Ne, to video jsem nechtěl posílat. Já jsem chtěl posílat to, jak zpívá. Ok, tuhle to by mohlo být fajn. Ne, tak nemohlo. Dobře, sorry, bro. Já jsem udělat něco pěkného pro vás. Blázínci. Mám ještě nějaký video? Mám tady to video. Co mi na tuhle to řeknou? Nic, pravděpodobně pošlou do háje. Ach jo, je těžký. Tak jo, takže jsme zjistili víc o 10 a o 8. Objednáme si hodně jídla teďko. Fakt, že hodně jídla chci. 2, 2, 2, 2. Za $62 si nakoupíme. Rozšoupneme se, protože plná lednička rovná se štěstí. Plný žaludek rovná se štěstí taky. Kolik je hodin? 8 ráno. Dneska nebudeme vůbec spát, prostě jedeme full, jedeme skrz na skrz. Najíme se všeho možného. Dáme kafe, tak. Zdraví máme teda nižší, ale nevím, jak ho zvýšit, to když tak teďko nebude problém snad. Od 9 můžu používat tu ten program, chápu. Asi. Co tady ten budík? Vidíte to vpravo nahoře, to bylo i předtím? Ne, to začíná další den. Já potřebuju ještě 5 dalších kamer. Mám 3 dny na to, abych si získal 5 kamer. Sakra, to není zase tak moc, kolik mám času. Ok, $15, 46. Nějaký e-mail mi cinkl, jsem to slyšel. E-mailos, nazdár. Cage 10. Mám zjistit adresu jeho, tak to vůbec nevím. Ovoce je levnější dneska, tak to si koupím určitě. Ovoce je moc dobrá věc. Koupím si 10 ovoce. Plnou ledničku ovoce. Tak je.
to chceš. Půjdeme pracovat teďko. Koukej na to, kolik ho máme. 12. Fuck je. Za 46 dolarů jdeme pracovat na 4 hodiny. Kolik mám peněz? Já jsem se podíval, mám málo peněz, že jo? Kolik mám? 79 jenom, no jo. Sakra. A dobrý. Někdo za co chceš, kámo? OK, týpci, co mají prý úplně normální život a teda a teda. Prostě FBI nějaká se ke mně nastěhovala. Je to prý velmi normální a velmi normální. Super. Že mám pokračovat v tom, co každý den dělám, že je to velmi důležité, abych jakože dělal to, co furt dělám. Fakt super, díky moc. Mám tady FBI policajt i hned pode mnou. Nice, takže a já samozřejmě dělám něco, co je ilegální, takže musím dát pozor. Co jsou zač? Co to je? Co to je? Ne, mě vyhodili z mého apartmánu. Že jsem neplatil. Jak jsem to měl? Jak neplatil? Já jsem pracoval. V kolik si proto chodíš? V kolik si jdeš proto? Mě vyhodila mě z baráku, že jsem nepracoval. Teda nepracoval, nezaplatil nájem. S policajtem už rovnou přišla. Kámo, v kolik si přijde pro nájem? Já fakt nevím, v kolik přichází. Kolik je teďko? Je 9 ráno. Já tady musím být celý den, abych ji nemyslnul, nebo já nevím. Co mám dělat? Co když budu spát? O, počkej, kruhy v polích? Co to je? V polích jsou kruhy najednou. Nějaká divná. O, mystery, nějaká tajná věc. Prohledáme, co se, jestli se něco nového neudálo. OK, tady je ten týpek, co tady tancoval večer. To je on. Dneska budeme doma teda, protože nechci už, aby mě vyhodila z baráku. Já tady musím počkat a zaplatit nájem a potom jít pracovat až večer. Takže jo, jdeme si najít něco víc o tom, co se tam děje. Jdem zavolat Štefanovi. Jdem mu zavolat. Bráško, co po něm vůbec můžeme chtít? WTF? On řekl, že svoje jméno, já jsem pak zopakoval jeho jméno a prej to bylo špatně, takže prej je to Markus, že nás sledujou. OK, tak ten je úplně mimo. Mám mu říct, kde jsem viděl ten, kde jsem viděl tuhle ty věci. A co teďko chce? Já mám říct, kde přesně to bylo. Browning Fields, brácho. Úžasný. On mi zavřel tu moji kameru, nebo co udělal? Počkej, co? On po mně chtěl, abych mu našel nějaký další kruh. Jsem zmatený, velmi. A tady mám kalendář. Ten dneska přijde, lady, v afternoon. Co je afternoon? 13 až 17, takže mám 2 hodiny na to, než přijde ona. Super. Konečně jsem. Už začínám. Díky bohu, už vím. Vím víc najednou v tuhle hře. Ok, on mi zamítl tuhle tu moji osmičku, mi zavřel úplně. Jako ten můj případ. To je super, dík moc. A jednička je furt otevřená, jako proč? Co tady na co se tady čeká v té jedničce furt prostě? Opět tady Hitleros, nebo co to je zač? Dnes si povídat se svojí vychovatelkou, to je super. Já mám 2 hodiny na tom, abych šel pracovat. Ne, tak nejdu pracovat. Přijde za mnou prostě tyko za chvilku paní, která si vezme na ně peníze a bude. Super. Někdo klepe. To je zase on. Jo, je tady FBI. Super. Jsem šťastný. Hraje uklidňující hudba. Co tady ta dvojka je třeba úplně k ničemu, by the way. Tady fakt nic není. Druhá záložka ani nejde vytvořit prostě. Ve třetí kleci je něco, co víc prozkoumat taky nejde. Mám teda záložku třetí kleci, ale ta je zavřená, to jsem už dodělal. Aha. Někdo klepe. Nazdár, pošťačku. Máš něco pro 36. ten. On vypadá, ale že je v pohodě, že si akorát spletl to. Dáme, že jsem tady. Dáme, že 36 jsem já. Kytky jsem dostal. Ty prodám, no. Díky za peníze. Díky moc. O, něco se děje. Něco se velmi děje. Já jsem něco mysnul, ne jsem nic nemysnul. Ta sedmička je jako hodně prozkoumaný téma, tam tancoval, že jo? Potřebuji zjistit víc. Potřebuji víc informací. Podej mi nějakou informaci. O, v jednice se taky něco děje zase. O, někdo klepe, já nestíhám. Advice. Ne, teďko zrovna jde zpívat. Sakra, no nazdar. Jsem tady. Dobrý peníze, vem si je. Jsem na suchu. Líbí si ti to? Jseš ráda, že jsem na suchu? Teďko nahraju to, jak jde zpívat. A to pak pošlu. Pojď, zpívej. Zandej to, já ti nahraju a pošlu někam. Pojď. Zpívej. Jo. A hned, jak někdo rozpívá, tak to pošlu. A ještě než dospívá úplně, tak snad mi řeknou, jestli to chtějí nebo ne. Kámo, je to dobrý. Plně toho to se bude líbit na televizi. No tak. Posílám televizi svoje video. Prej to není moc dobrý, že tam není žádný násilí. OMG, sad face. A co mám tady dělat dál? Tady to nic víc není. Jsem tady ta desítka jako proč jsem jí dost prozkoumal. Mám jeho jméno. Jo, sakra, nice. Mám jeho jméno. On je ti přijímá tu adresu. On umírá. Co se děje? Ne, on umře. On dostane infarkt. On to říkal předtím, že mu je špatně. Tak nic, ještě nic se neděje. Prej se mu třesou nohy, že? OK, tohle ten týpeček není moc v pohodě. OK, prej bude pokračovat ve 22:00. Tam už. A profesionalism, nice, nový slovo. Jo, 22:00 bude pokračovat. Pojď, že má jít k doktoru. Teďko půjde zase telefonovat do té druhé kamery pravděpodobně, že jo? Teďko půjde sem. Očekávám ho tady. Někdo na mě klepe, teď ne. Co chceš? Kdo jste? OK, povídejte, co potřebujete. To jsou jeho visti. Svatá knížka. Oni si jdou pro tu kytku. Nebo co, nejdou? Tak co bylo? Oni mi akrát řekli, že jsem se špatně o ní staral. O tu kytku a to je všechno. Kam tak se o ní postarejte sami. Proč mi ji tady necháváte? Jste blázínci. 22:00 potřebuji doma, ale potřebuju 22:00 být zpátky. A teďko je kolik? Teď je 18:30, to byla ta práce je na 4 hodiny, to nevychází. Musím tady zůstat a nemůžu nic dělat, takže jdem prohledat. Další slovo. O, co se děje? Další slovo, který mi řekl v sedmičce, což byla profesionalism. A to už asi víme, takže OK, nedokážu nic vymyslet tady s tím dalšího. Takže počkáme do 50 do 22:00. On tady furt s někým mluví
a furt je to samý. Tak teďko, já teďko budu číst, co všechno říká, a vám povím, co říkal, no. Někdo mu zavolal, když zrovna nechtěla s ním mluvit, že prý má zrovna práci a že mu nemá říkat jeho jménem, který má na stage. OK. Tuhle to furt je dokola, ta pátá klec je furt to samý dokola. Já myslím, že tam něco prostě misuju. Nebo já nevím. To je možná tím, že jsem to pokazil, tak teďko to nechce zmizet. O, border. Kámo, mám nový slovíčko. Já mám nový slovíčko do té pětky. Kámo, jo. Mustáš. Nice. O, další. Blatterstry. Kámo, já mám nový slovesa. Ono, slova. Ne, slovesa. Tady ještě něco nového fakt jde najít. To je paráda. On je naštvaný. Oni o něm něco říkají. Zase nějaký dokument kouká a on je naštvaný, že o něm říkají, že je krvelačnej. Oh, shit. Propaganda. OK. Bylo ten znova nahrávat. Je 22.00. Fuck je. Kámo, tady se toho tolik odehrává. Prej se ho ptá, jak se cítí, že mu nebylo předtím moc dobře. A prej se cítí pořád špatně. Tak jo. Připravuju si svoji kamerku, jdeme nahrávat. Oni se ho ptají, jestli chce on nahrávat a on, že můžou si dát pár dnů pauzu, ale on říká, že nechce pauzu, takže on má dokonce nějaký trip, nějaký výlet má udělaný, takže to chce nahrát teďko. Oh shit, ale prej je hodně slabý. Guys, tohle to musím nahrát. Tak jo, ukáž, jak mu to bude. Zatím zpívá skvěle. OK, prej je to v pohodě, nic se nekazí. Asi to zvládne. Jede jak drak. OK, druhou část prej. Jde na druhou část. Tak ukáž. Zase tady je nějaký disco. Je tady něco dalšího, co bych mohl zjistit? Ne. Prej. Sakra, bolest. Prej ho něco bolí, že to nedokáže zvládnout. Oh shit. Dobře. Mám to nahraný zrovna. Mám zrovna nahraný tu část, kde říká, že to je špatný. A prej bude pokračovat zítra ve 14.00. Dobře, jsem ready na to. OK, televizi se to opět nelíbí, chtěl jsem něco poslat, nejde to poslat. Co ty? Počkat, je v té druhé místnosti. Je tady v druhé místnosti. Někam opět volá, nevím kam volá, ale někam volá. Prej je celkově nějak se mu nedaří týpečkovi. Tak jo, tady se dospívalo, party over. Potřebuje prej něco silnějšího. What the fuck? No máme nový slovo. On volá nějakému dealerovi, what the fuck? Že pojede, někam si pojede pro nějaký silnější stav, pro silnější materiál, matroš nějaký, aby to zvládlo. Na pláž pojede, máme nový slova, guys. Je to tam. Dokázali jsme to. Tohle to je nejslavnější týpeček tady, jako nějaká hudební hvězda. A my máme všechny informace víc než ostatní, takže prej ho prostě něco furt bolí a že se potřebuje jít vyspat. Velice cool. Zítra si prej zavolaj. Zítra mu zavolá ohledně tý věci. Takže jo, a my se zítra podíváme na pokračování tuhle hry. Musíme ale co nejrychleji skoupit všechny zbylý kamerky, protože jinak nás rozseká naše vlastní organizace, takže musíme se snažit. Pokud byste chtěli vidět pokračování tuhle hry, nechte tady určitě velký masitý like. Sdílejte to tvoje všem kamarádům a kamarádkám, abyste se mohli dívat společně. Tak teď to můžete nechat odběr na kanál, pokud ještě nemáte. Smešně to červený tlačítko pod tím videem. Moc si toho vážím, moc krám děkuju. No a brzy, za pár dní se opět uvidíme. Mějte se krásně a na skle!